co? Další písnička je ta nejdůležitější. My jsme si vás prohlídli, dámy, pány Ochrojovi samozřejmě taky, ale hlavně dámy, jsme si tady prohlídli, jak to tady na té Vysočině vedete. Myslím se hezký, vtipný, sexy. A musím říct, že jo, že jste všechny vylední. Jenomže... Ne, prosím vás, poslouchejte i tady ta levá strana, jo, já vím, že... Jenomže naše Anička je ze všech nejkrásnější! Co na Velikonoce je obzvlášť hezká. Ano, má prdelku velikosti 46. To je ta největší a nejlepší. A nalejvají se jí vaječníky. Ano, naše Anička je tuže krásná. Pojďme jí zazpívat písničku. Yeah.
se zvářím.